Největší umění jezdi, spokojeně umírati. Narozen v 53. ve Stříbrné Jihlavě. Do undergroundu již 70. ponořil se po hlavě. Nazdar Pepo, ahoj Vlastíku. Co vy tady na Karláku? Kam razí střešňákem? Nazdar Milané, dnes budu hrát. Přidej se k nám, přeji Honza a František, ale ať to dělají nás. Ještě nemají poslední sloku. Jdu s vámi. Minule nám to ale komouši zakázali. Kde si zaspíváme? No, přeci u mě doma, na Smíchově. Máš tam fleka na topení. Víc než 30 se nám tam ale nevejde. Hudkovi už to ani neříkej. Stejně chtěl dopsat náměst a dnes noci nebude mít čas. Fajn, jdeme. Ať je underground. Kulturní akce i přes tlak agentů pořádal hrdě a statečně, klub Kafe Mlejnek nezaložil vůbec zbytečně. Na jeho akcích cítili se nejenom utlačovaní, uvolněně a skvěle, úzkou stezkou v nebezpečné džungli však kráčet musel ostražitě a bděle. Dobrý den, pane Kolář, můžu s vámi mluvit? Nezlobte se, ale za 10 minut jedu busem do Meziříčka za rodinou. Odvezu vás tam autem. Co jste potřeboval? Proč ten Merta v té besedě řekl minuta ticha za politické vězně? To jste mu poradil vy? Ne. Dávejte se na sebe pozor, jdou po vás, abyste toho nelitoval. Kráčíte po tenkém ledě, víte? Kdo po mně jde? To už vám neřeknu. Jsme tady. Vystupte. V teple rodinného krbu prožil 17. listopad na vesnici. Bez tuchy o pražském dění, za to šťastný se syny ve světnici. K 90. zlížel do budoucna s nadějí v srdci. Kulturní ignoranti přinesli mu však zklamání a persekuci. Na pompézní oslavu byl Václav Havel pozván, zářej hlavy však zhasla. Do podzemí náhle medvěd Burany zahnán. Ahoj brácho, co je u tebe nového, proč je tak smutný Milana? Ale, jdu z radnice, nemůžu počítat s podporou města. Jak to, nedávno si pozval Havla, všichni byli nadšení, o co starostovi jde? Kájo, nemají prý peníze na kulturu. Zrušil i odbor kultury. Průmysl má přednost. To je hloupé. Jakoby řekli, školy budou, až budeme mít peníze. No, hlavu vzhůru. Ještě, že můžeš učit. Nemůžu. Ředitel mi zakázal učit a dal výpověď. Jsem na tom hůř, než jsem byl pod dohledem STB. Kašlu na všechno. To má být demokracie? Je to přesně, jak říkal Lustig. Naše demokracie je jako jezírko z daktíny. Na mene krásné, čím víc dolů, tím větší kal a bahno. Velice mě zklamali, hlavně do mnou. Brácho, však ty si poradíš a svoji cestu si najdeš, věřím ti. Ať žije kultura. Díky za podporu, Karlo. Opatruj se. Po letech uvolnění ožívá jihlavské kulturní dění. Lid hlavně posetnění uchvacuje zas to jihlavské havíření. Svatý Martin na Bělouši v čele majestátního průvodu vytváří pocit sounáležitosti i bez udání důvodu. Kouzelné a romantické prázdniny stelčí, životní styl, který lidské duši svědčí. Lidem radost do života přinášet je naši duší spása, největší člověčí vzácnost a rovněž nejčistší krása. Děkujeme za pozornost a loučíme se s vámi.